koukáte na Dargonzový kanál, tak asi víte, že se mnou před 2 měsícema natáčel 2 chaptery v jakoby Rainbow Friends a dopadlo to pro mě nějak takhle. Musím najít save. Tady, ne, teď. Jo, přesně v tomhle okamžiku jsem chcípnul. A právě proto jsem se rozhodl to napravit. Ale nebude tu se mnou Dargonza, bude tu se mnou Dusty. A bude to v jedničce. A let's go. Je tu i Trix. Chci říct Dusty. Let's go. Je tu Dusty. Cus. A let's go. Tady budeme. Au! Budeme tady. Jsme nabourali. A mě netahaj, bohužel. Mě taky ne. Takže je to nějaká tady blondýna. Si to bez tak přeplatila. A tady. To známe. To známe úplně všichni. Kdo nehrál. Jo, myslíš, že ti 3 jsou, jo? To není pravda, už mi tu 4. A jo, vlastně. OK. A je to tu různě poházený, klasika, kdo to nezná, že jo? A můžeme jít a právě Spider-Man, ten to asi jako nedokázal. Jaký Spider-Man? No, to je ta blondýna. Je takhle. Ty by měl. Nějaká bojka mi tady vyžrala tu kostičku. Tak reálně, kde je ten? Jaký Spider-Man? Díky mně. Jo, aha, ono. OK, lezujou. Máme 8 z 24 kostek. Jdi tam, čau. Čupem kostičky. Další kostička, mám kostičku. No. Další kostičku. OK, lidi. Je tu náš oblíbený. Jako já jsem oblíbený, jo, tak to je hezký od vás. OK, lidi. Tak co je tady? To by v té. OK, tady nic není. Co mohlo být? Ježiš, já jsem dělal jak prce. No. Víš, že ty kostičky jsou vždycky na stejném místě? No. Chybí ještě 4 kostky, už bychom měli dostat ještě 3 kostičky, hoši. No. GG pro Johana a Medem. Ale my stále jedem bomby. Zatím je to jenom blue, takže jako. Zatím je to mega easy. Chudák Roblox. Ale jako ne. Hele, mám kostku. No, tak já mám 2. Kam se Ještě podívat jedna. ty kostky? Nikam nedám. OK, dávám to sem. No, dobrý, jo. OK, vím, že ještě někdo kostku má, takže dávám. Mám žádný, nevím proč. Dávám 23. Já už tady můžu, že jo, jenom kempit. Protože, že jo, takhle na mě blue nemůže. Sá umřel. GG. Soucítím s tebou. A náš týpeček dává poslední. Jo, já jsem se mu schoval. Tady Nice. Trix málem umřel. No málem, no. Nevím. No, všechno známe. Teď by měl vylézt blue. No jasno. Já jsem normálně spadnul na blue. On tam šel po těch schodech a já jsem na ní normálně
si pěkně sežral. Já mám jídlo. A mám druhý. Dobrý. Mám 2 jídla. OK, tady máme Greena. Já se schovám. Kamo, já se chci schovat. Já to tady prokempím. Kdo pak nám to umřel? Portifan. Opravdu na druhý jakoby ten. No, to je jedno. Takže odpojím Portifana a jsem tu sám. O, Portifany, Dusty, nevím, proč prostě kopíruje Dusty Portyho, ale prostě je to tak, no. Takže on to tu totálně kempí. Okay. Mandálně je to blue. A já bych měl mít hodně těch foodpacků. Týpek se mě tu hrozně moc drží, protože jo, nechci se chlubit, ale jako s tuhle hru opravdu jako znám. Ten. Tak, tenhle moment si zapamatujte, protože o pár vteřin do budoucnosti se stane přesný opak, když jsem řekl, že tuhletu hru dobře znám a stalo se mi potom to. No prostě, dokoukejte video až do konce. První chapter, jako to byla hrozná hitovka, když to přišlo, že jo. V Robloxu. To totálně, že jo, ten Roblox zničilo. Až tak. A týpek umřel na Greena, no tak to
to je skandál. Jsem asi dead? Ne! Opravdu jako znám. To je takovej Jo, a je to opravdu tak. V tuhletu chvíli, co jste teď viděli, jsem chcípnul a bylo to kvůli týpkovi, který mi tam jakoby zabránil a bohužel, no. Stává se, ale já se vrátím a to v chapter 2 za, nevím, za 2 dny vyjde video chapter 2 a tam já se pomstím. Čus.